Ahoj, jmenuji se Kristýna Jandová, jsem historičkou regionálního muzea v Mikulově a dneska si něco povíme o erbu rodu Dietrichštejnů. Dietrichštejnové sem do Mikulova přišli z prostředí Korutan a už odsud si sem přinesli i svůj rodový znak. Jejich znak je prostá, čistá heraldická figura dvou vinařských nožů, což je figura, která se perfektně hodí i do prostředí Jižní Moravy, kde se natrvale usídlili a působili zde téměř 4 století. Dva dávní předkové rodu Dietrichsteinů zachránili sultána, u kterého působili ve službách jako zahradníci, před skonem, a to takovým způsobem, že vyposlechli jeho další sloužící, kteří se ho chystali otrávit jedem v nápoji. Sultána před vypitím tohoto nápoje varovali a za to je sultán odměnil darováním majetku a také vložením dvou vinařských, potažmo zahradnických nožů do jejich rodového erbu. Je to ale legenda, fakticky rod Dietrichsteinů můžeme v souvislé linii sledovat až od 15. století. No a už v té době právě držel tuto heraldickou figuru dvou vinařských nožů. Jak jsem řekla, v moravském prostředí působil 4 století a je tudíž logické, že se stejně jako jednotliví příslušníci rodu, tak i jejich rodový znak vyvíjel. Erb vždy představoval a symbolizoval proměny rodu a jeho jednotlivých příslušníků, to znamená, že se v něm nejčastěji odrážely rodové državy. Základní rodová figura dvou vinařských nožů je ve štítě položená na zlato-červeně kosmoděleném poli a k němu postupně přidávali další znaky, které rozvíjely ten jejich rodový erb. S tím rozvíjením souvisí to, že roku 1514 byl Zikmund Dietrichstein povýšen do panského stavu a díky tomu tak obohatil svůj rodový znak o 3 další štíty. Prvním z nich byla stříbrná krokev na černém poli, což je symbol Ostrvicu neboli také dědictví v rakouských Korutanech. Dalším symbolem byl symbol černého kuřího spáru na stříbrném podkladu, což je symbol rakouského Holemburku. A posledním znakem tak to byl černý korunovaný had na zlatém podkladu a ten zastupuje Finkenstein. To znamená, že v dietrichštejnském erbu se promítly všechny rodové državy, které měly v Rakousku. Roku 1600 přišla další změna v dietrichštejnském erbu, a to díky tomu, že rod Dietrichštejnů byl povýšen do stavu Říšský hrabat a k těm všem 4 polím, které již měl ve svém znaku, přidal ještě jeden symbol, a to byl rovnoramenný stříbrný kříž na červeném podkladu, který symbolizoval panství Talberg a byl také odkazem na rod Rotálu. Z tohoto rodu pocházela manželka Zikmunda Dietrichsteina. Ve 30. letech 17. století rod Dietrichsteinů povýšil do knížecího stavu. To znamená, že ke svému rodovému znaku přidávali knížecí korunu nebo také častěji knížecí čapku. V této podobě používalo znak rodu Dietrichsteinů několik generací až do druhé poloviny 18. století. A to konkrétně do roku 1769, kdy přišla další proměna rodového znaku Dietrichsteinů. Promítly se do něj další nově získané rodové državy. Kníže Karel Maximilian Dietrichstein totiž po svých rodičích, kterými byli Walter Xaver Dietrichstein a jeho manželka Karolina Maximiliana Pruskovská z Pruskova, totiž mohl přiřadit právě to pruskovské dědictví. V dietrichštejnském znaku se tak promítl celý rodový znak pruskovských. Znak pruskovských byl také čtvrcen, stejně jako dietrichštejnský znak, do 4 částí, v nichž v prvním a 4. poli byl zobrazen jelen ve skoku a v 2. a 3. poli byly 2 podkovy, Ta proměna spočívala v tom, že Dietrichsteinský znak pojmul celý tento znak rodu Pruskovských z Pruskova a buď tedy příslušníci rodu používali tento propojený, poměrně již složitý rodový znak, anebo se také ve většině případů vraceli právě k té hlavní rodové figuře, což byly ty vinařské nože. Další proměna rodového znaku přišla na počátku 19. století roku 1802, kdy se do Dietrichsteinského znaku promítlo dědictví porodu Leslieu. Proměna spočívala v tom, že tak jako v předchozím případě i tentokrát byl do znaku přidán původní znak rodu Leslieu, což byly 3 zlaté přesky na modrém břevnu na stříbrném podkladu. Byl v této podobě používán převážně ve formě pečetí nebo vyobrazení na listinách, popřípadě na grafických listech. Co se týká běžného užití, jako například na stavebních památkách nebo na nábytku, na různých textilích a podobně, tak tam se Dietrichsteinové stále drželi užívání pouze toho jejich základního rodového znaku, tedy těch 2 vinařských nožů. No a úplně poslední a konečná proměna Dietrichsteinského erbu přišla roku 1869, a to v souvislosti s vymřením mužské linie rodu. V této době totiž to Dietrichsteinské dědictví přešlo na jednu z dcer posledního mužského příslušníka Josefa Františka Dietrichsteina. Tou ženou z rodu Dietrichsteinů byla Alexandrina Dietrichštejna, která se provdala za Alexandra Mensdorf-Pouilly. A ten také zdědil právo k držení Dietrichsteinského erbu a k používání i rodového jména. Proto logicky se do nové podoby Dietrichsteinského znaku musel promítnout i znak rodu Mensdorf-Pouilly, což byly lvové ve výskoku. To byla poslední podoba Dietrichsteinského erbu, ta nejsložitější, nejkomplikovanější, a nosili ji teda i ti poslední příslušníci rodu, kteří působili v moravském prostředí.